Znám pana velvyslance Fischera dlouhá léta. Poznal jsem ho, když pracoval v kanceláři prezidenta Havla, potom jako velvyslance v Paříži a potom jako, když já jsem byl ministr zahraničí, šéf politického oddělení. Nezávisle na sympatích či antipatích k velvyslanci Fischerovi, musím říct, že asi pro job prezidenta nejlépe připravený. Taky v debatách, které jsem sledoval v posledních týdnech a měsících, dával vždy nejlepší a největší odpovědi. To jsou důvody, proč to považuji za nutné se za jeho kandidaturu zasadit. Zajisté je velice dobře připravený, je zajisté zná všechny potřeby prezidentského úřadu a je seriózní člověk. Každý člověk někdy dělá chyby, on taky, to je samozřejmě. Já jsem je svého času dělal. V politice člověk nemůže být bezchybný, ale když ho srovnám, jeho konkurenty považuji za zdaleka nejlepšího.